V neděli 21. ledna čekala návštěvníky MFC v divadelním sále od 16 hodin dechová hudba v té nejlepší kvalitě. Na přání všech přátel dobré dechovky přijela do multifunkčního centra Veselka Ladislava Kubeše s programem Moje česká vlast. Veselka Ladislava Kubeše hrají již mnoho let dechovou hudbu v té nejlepší kvalitě. Vynikající soubor je žádaný nejen v naší republice, ale velmi často vystupuje i v zahraničí. U zrodu Veselky v roce 1975 stál jihočeský skladatel Ladislav Kubeš starší, k jehož poctě se ve městě Soběslav pořádá každoročně velký mezinárodní festival Kubešova Soběslav. V roce 2017 proběhl už jeho 23. ročník. Pod jménem Veselka Ladislava Kubeše kapela veřejně vystupuje a studově natáčí od roku 1981, kdy v něm pod vedením Ladislava Kubeše mladšího po léta kontrabasisty operního orchestru prestižního Národního divadla v Praze začali hrát jeho profesionální kolegové, samí špičkoví hudebníci. Také pěvečtí solisté patří k nejlepším, kteří v České republice v žánru dechové hudby působí. Dramaturgie a repertoár orchestru vychází především z autorského odkazu otce Ladislava Kubeše a obecně ji vůbec z melodiky jeho českého folkloru, jehož byl sběratelem a pilným upravovatelem, rozšiřuje se však o jeho hudební následovníky, ať už známé nebo iniciativně vyhledávané. Mnoho desítek let práce, za kterou se může jihočeská Veselka ohlížet s opravdovou hrdostí, jí přiděluje známku nejvyšší jakosti a trvale jí opatruje a rozšiřuje zaslouženou popularitu. Hlinecké publikum přijalo hudbu Veselky s nadšením a příjemně strávené odpoledne dokázalo potěšit každého v sále. Děkujeme za pomoc.